Po delší době vás opět zdravíme a doufáme, že koronavirovou situaci přežíváte co nejlépe. Snad už se nám blízká na lepší časy. A teď už k samotným zprávám. Železniční přejezd v ulici za cukrovarem vedoucí například k Baumitu nebo Čakovickému sídlišti dostane nové závory a bude doplněn i o světelnou a akustickou signalizaci. V současné době je přejezd zabezpečen jen třemi výstražníky. Od května působí v městské části sociální pracovnice. Poskytuje poradenství třeba ohledně dávek a pomáhá řešit i náročné životní situace. Setkat se s ní můžete od 11. května dvakrát v týdně, buď v klubu seniorů, nebo v Třeboradické knihovně. Polifunkční dům u Zámeckého parku za prodejnou Lidl bude mít tři patra. V přízemí budou obchody nepotravinového charakteru a v prvním a druhém patře zase kanceláře. V areálu vznikne také restaurace. Záměr odsouhlasila rada městské části. Dva dřevěné mostky pro pěší na čakovickém sídlišti se dočkají opravy. Tu už nutně potřebují, hrozilo by totiž jejich uzavření. Hotovo by mělo být do konce prázdnin. Do čela komise pro bezpečnost byl nově radou jmenován Mirek Ječmen. Ten ve funkci nahrazuje Michala Linharta. Komise analyzuje bezpečnostní rizika v rámci městské části a snaží se radě navrhnout konkrétní opatření. Tak děkujeme, že jste se dívali. Naschledanou zase příště, snad už v poněkud lepší situaci.